zažíváte, nebo jste někdy dříve zažili stres, depresi, strach, rozchod, úmrtí, nebo něco dalšího, co vy sami považujete za těžkou životní zkušenost? Já vím, že ano, protože to zažívá asi každý, jenom v jiné síle a v jiné podobě. Tyto těžkosti jsou přirozenou součástí našeho života. Zažila jsem to i já. Moje jméno je Ružna Nekudová a minulý rok mě přichystal obrovský šok, když mě ze dne na den chytili na ulici, nasadili mi pouta a odvezli mě do vazby. Následně jsem čelila obvinění a několika soudům, potom odsouzení na 8 měsíců do anglického vězení. Bylo to opravdu to nejhorší, co jsem zažila a byla jsem opravdu na dně. Ano, takové dny se dějí a jsou špatné. My ale takové dny většinou nechceme a nemáme je rádi, když ve finále bychom za ně měli být vděční. V daný moment se nám sice zdají jako špatné, ale pokud na ně dobře zareagujeme, tak nám dodají spoustu síly. Možná se ptáte, jako já, se ptala, proč se to stalo právě mně a jestli vůbec existuje nějaké vysvětlení. Odpovědi můžeme najít. Jenom v sobě a v našem životě, pokud vůbec je najít chceme. <kly> Naše bytí není jenom utrpení a bolest, kterou vidíme na první pohled. My jsme přesto milně přesvědčeni, že známe význam toho, co vnímáme kolem sebe. Ale život každého z nás je jenom kapkou v moři. Jsme totiž příliš malí. A musíme věřit, že něco většího na nás nahlíží z vyšší perspektivy, z níž vše dává smysl. Proč se dobrým lidem dějí zlé věci, to opravdu nevím ani já sama. Ale to, že my na svém trápení smysl nevidíme, neznamená, že to žádný smysl nedává. Proto věřím, že naše radost překoná naše smutky, naše strachy. A všechny naše trápení, že si udržíme víru, abychom dostali odměnu. Věci totiž často nejsou takové, jaké se na první pohled zdají. A nakonec se vždy až k jejich vyššímu smyslu dobereme. A tohle je jeden z mých vyšších smyslů, určený pro vás. Je to kniha vězení jako dar.